Krásné ráno, já vás zdravím u nového videa. Právě jsem v koupelně, protože jsem šla včera spát s mokrou hlavou, tak jsem si to musela vyžehlit. Protože jsem vypadala úplně příšerně a opravdu byste se mě i lekli. No a já si jdu teda vyčistit zuby, namalovat se a budem vyrážet směr Rakousko. Mega se těším, hlavně a když bude s dětma doma a já konečně vypadnu. Je to hnusný říct, ale už se fakt těším, prostě až vypadnu z baráku. Prostě, chápu se. Já vydělám teda omeletu se sýrem. Já jsem teda vyzvedla ségru a mamka šla teďka na poštu ještě. A vyrážíme to kilometru, nemáš chlastat. A teď pan asi bude se velice smát, co tady děláme. Dobrý. No, vyrážíme a čeká nás 100 km cesta. Jsi srandu. Ne. Co to bude v té době? Úžasný, to bude cesta. Hodince a půl jsme dorazili na místo, trefili jsme to, nezabloudili jsme a doufujeme, že tam je otevřené. Taková čarodějnice. Po třech letech taková radost, jak malý děcka, že? Primark je tady a my jsme se šli projet prostě na schody. Maminka chtěla, takže teďka vyjedeme nahoru a pojedeme dolů, tady jsou nějaké pokladny. Takže jo. Jede to dolů? Hele, ten jede ale nějak pomalu, tento voz. Proč? No ukáž, co jsi dělala. Já vůbec nevím, která bije, ale dobře. A co to je jako? To je ze seriálu. Můj hlavní cíl pro co jdu, tak jsou právě legíny, které mají prostě tady úplně nejlepší, takže myslím, že minimálně a tady budou moje. Já mám takový pocit, že si cvrkne. A proč se nevezmeš teda? Tak jsem si říkala, prostě úplně úžasný mini, že by mě to Natálka záviděla a oni to je s dlouhým rukávem. To mě jako nasrali. To mě bude závidět, to by vypadalo jak debil. Mickey Mouse. Nebyla bych moc dětská. Mně se mi líbí, že teďka tady mají takový jako hrozně veselý, mně to přijde, že vždycky to tady bylo takové jakože nut. Jako samozřejmě jsou tady i takové jakože věci. Tohle mě třeba mrzí, že je to hrozně dlouhé. Co jsem teda vůbec, ale vůbec nedoufala je, že tady budou mít tyhle boty. Já jsem si je kdysi koupila něco podobného v Primarku v Rakousku, když jsme byli tenkrát. A byly hrozně, hrozně pohodlné, takže které vyberem? Boty mám, ale teď, kam jsem položila košík, kdy jsem ho nechala stát. To je hustý, no. Jo, tady. Jo. Jakože tohle net mají problém. A. Live in the moment. Prostě tady nemůžu nechat, že? A opět jsem někde ztratila, hele, tady jsem vzala tohle. Takže tady by někdy měl být vozík můj. Doufám. Konečně jsme se našli. Terce se za chvíli bude malý košík. Je to takový. Mně přijde, že to čísování mají takový jako hrozně prohrochy. Já se jdu radši přesunu tady do dětského, protože můj košík už je skoro plný. A to jsem původně pro sebe nic nechtěla, jo? Takže se jdu podívat, co koupím těm mojím dětem. Jakože asi na karneval, ale to je jako fakt drsný. Takový to plavňáka. Dobrý.
To mě fakt pobavilo. No, takže Natálka minule miní a z hodou okolností má začíná být malé kalhotky, protože má 86, takže ji vezmu 92, oni tady mají trošku větší. Normálně bych ji vzala 98, ale vezmu 92. O můj bože. Jakože Anna a Elza. Mě to tady zrujnuje. Já tady vybírám overall pro Šímu, ale prostě buď je to malý, anebo je to potom zase jako úplně velký. A pěkně mě s tím štvou i bodíčka byly úplně to samé, jako. A když už mají velikost, která by Šímova byla, tak samozřejmě se mi to nelíbí, že? Třeba jako tohle. Jakože tohle, to je cute. Třeba tohle se mi hrozně líbí, nebo i to vedla. Ale prostě to je všechno 86, 90, 2. To si tady nic zmenšilo, nebo 80, ale jako 74 nic, jako. Mě tak hrozně mrzí, že už nemám takové malé miminko. Takže dvě tašky samozřejmě úplně plné a samozřejmě můžete se těšit na haul. Už mě docházely zprávy na Instagram, zda teda jako bude haul, tak určitě bude. Vyjde asi po tomhle vlogu, myslím. No a my teď jdeme teda k autu, kde máme hroznou žízeň a takže půjdeme se napít a docháme se. A nevím, jestli půjdeme na jídlo nebo pojedeme domů už. To se ještě domluvíme. Já mám prosím dvě tašky, ale tak já to mám pro 4 lidi a mamka zase, kdo mají taky každá po tašce, ale mamka tam má věci i pro přítele, takže se to nepočítá a opět tam, já tě vidím, ta dneska má prostě nejvíc věcí, no. Dobře. Pojďte, já nevím, co Vilko, počkej, prosím tě. Já chci natáčet, oni mi tady objeví, do toho budou kecat. Tak si vydrž, Vil, blá. Já musím odepsat. Dobře. Že jsi mě vzbudila, no. No, tam vzbudila. No, já vám to jenom v rychlosti řeknu, dokud mi tady do toho nebudou kecat. My sedíme v autě a jedeme teda zpátky a vlastně u dálnice tam je benzínka OMV a tam mají mekáč, takže půjdeme na mekáče. Takže jdeme tam, to je podpora, jako. Takže budeme jít tady, že jo? Ano, tady. Nemáme žádnou kartu, hele. Byla to teda rychlost, sotva jsem to, tak už mi to donesli. Tady samozřejmě salátek, nugetky a kola zero. A oni jsou ohladu. A Terka si všimla, že tamhle je Mona Lisa s hamburgerem. Jsi to vem. Já to až auto. Já to vezmu a rychle běžím, jo? Jo, dobře. A to nedošáhnu. Musíš vyskočit. Já jsem teda právě vyhodila mamku i se ségrou doma. Pojedeme teda, už jedu dom samozřejmě a pojedeme ještě s Adošem, Adoš nachystá děti a pojedeme ještě do Hodonína do banky něco vyřídit. No a musím říct, že jsem naprosto spokojená, protože vůbec jsme nezabloudili, je 1:45, já jsem čekala, jak dojedu až na večer a fakt jako úplně super. A nakoupila jsem jako skvělý věci. Fakt jsem spokojená po dlouhé době, po těch 3 letech, 3,5 tisíce v prdeli, ale nakoupila jsem jak pro sebe, pro Adoše i pro děti fakt skvělý věci, takže jako jsem úplně nadšená. Čau, ty jsi ještě v pyžamu? Co to tady je? No ahoj. Kam ty pojedeš? Co, půjdeš na výlet? Jo, půjdeš na výlet? Co ten Duda teď spápal? Chlape jeden. My jsme teď dojeli teda z Hodonína a nechtělo se nám dom, nebo spíš Natálka nechtěla jít dom. Kam jedem, Natálko? Téta, jedem za tetou. My jsme se dlouho neviděli se ségrou. Kikiriki, tam je ano.
takže jedem tam asi na kafe. No. Už jsem teda doma a já jsem vůbec nenatáčela, je 6:30, 6:45 skoro. A prostě, co jsem dojela dom, tak jako jsem nějak netočila. A došla teďka krmí Šímu, Natálka se dívá tam na Mášu a já jdu tady uklidit kuchyň, tvrdá realita. Půjdu nachystat tady, jsem včera pekla pečení a tady brokolicovou kaši, to teďka u nás hodně jede, to má i a dožrát. Takže to půjdu nachystat na talířky, ať pojíme. A prostě to uklidit, no. Takže nevím vlastně nic, co z toho videa je. Doufám, že mám dost záběru z toho Primarku. A dívej, kde je táta? Tak. Jinak Natálka je bez kalhotek, takže schválně to mám ruku, jo. Co ti to taťka dal? Pomalu papej, prosím tě, jo? Ukusni si spíš. No. No, ukusnout, počkej. Vytáhni to, pust. No, tak. Pomalinku, jo. A co to máš? Rybí maso. Neudu se tím, prosím tě. My jdeme teda s Natálkou ukrytej ten bordel, je 8:30 a půjde se spínkat. Já už jsem celkem vyřízená, dala jsem na budíčka, že jo, a už to řízení je takový prostě náročnější. Takže půjdu taky ještě o koupu teda malého, ale už se s váma rozloučím. Uděláš čau, Natálko? Naty, uděláš čau? Čau. Takže se mějte hezky, ahoj.